Holky, stávat. Holky, jo, jsme v hůru, proč vstáváme takhle brzo? Jo, já chci spát. Tak, už jste všichni stanuté? Jasně. A ne to. Jo, já už taky stávám. Tak jo, holky. Já vám namažte si chleby a přemysťujem se. Bezva. A pojedeme na koních. Tak, holky. No. Posnídali jste? Jo. Tak naložte koně a říkala si, že pojedeme na koních. No, ale teď jsem dostala zprávu, že se tam na koních nedostaneme, je tam zákaz. Aha. Takže naložte koně do přepravníku, za chvíli přijede, naložte je a pojedeme, ano? Dobře, a já si dám ještě chlebík. Tak jo, já mezi tím pojím a naložte je, jo? Dobře, tak pojď. Máme je naložit. Hele, holky, už přijíždí přepravník, tak pojďte. Máte to? Jo, lípínko. Tak, holky, máte to všechno? Ještě ne, ještě nám tu zbývá pár koní. Koukejte, mám pro vás takové překvápko. Deky nové. Hezký. Tady mám jednu růžovou, ta je trošku kratší. A tady je druhá červená a ta je trošku delší zase. Hezké, ne? Hezký. Tak, holky, šup, jídlo, všechno, já tam dám ty deky a vy tam nemáte ani ještě dané sedla. To šup, holky, pohněte si trošku. Za chvíli tam jdem. A ještě musíme přitom poobědvat, tak pojďte. No jo. Tak a já jdu nachystat oběd. A budu potřebovat tu mrkev. Tak, budu potřebovat jedna mrkev. Jednu mrkev mi tu někdo snědl. Já jdu radši prakaně. No jo, já vím, že to víš, byla jsem to já. Já, takže si vezmu tady tu. Tak jo. Tak já vezmu třeba poli. Tak jo, pojď, Lipinko. Aha. Hej. Pojď. Jak ty, Kristýna, ani dokážeš jezdit. Já totiž nedělám toto. Musíš říct klus? No hele, jak se mi krásně jede. No vidíš, jak se ti krásně jede. Krásko. Já jedu na poli, já padám. Já jedu na krásce a nepadám. Já se tak těším na ten oběd. Jdu odnášet sedla. Když holky všechno vyklí. Bezva, holky, hezky, už to mají krásně vyklizené. Holky? Ano, kde jsou ostatní? Ještě jim tam byli trošku ten menší přepravní trošku vyklidit, mají ho tam. Byli jim ho vykydat. A potom je tam zavedou. Tak jo, tak řekni, že už mám nachystané. Už jdu chystat na stůl, ano? Dobře, holky. Tak, už se tak těším na tu polívku. Tak jo, holky. Holky! Tož kde ty holky jsou? Holčiny! Tady jsme. Haló, Evo. Evo. No, čekám na vás. Kde máte ostatní?
holky byly ještě vykydat ten velký box. Tak jo, vyveďte koně. Dobře, tak jdem na to. Jo. Tak. A já mezi tím... Mluvám si, že mi spadla kamera. Tak a já mezi tím nevím. Asi... krásný sníh. Já mezi tím budu vybalit sedla a asi jídlo. Všechno hotovo. Všichni koně vyvedení. Jo. A no, mohla bych tu novou deku přehodit přes Otylku. Tak. Pojď sem, Otyl. Tak. Kristý, ano, co teď děláš? Dávám tohle tu novou deku. Pojď sem s ním. S kým? S tou dekou. Někde. Holky? Ano? Jo, Kristý, ty si vem krásku. OK. Už tam jsem. Holky. Jo, holky už jdou. Jo, Luci, ty si vem puntikáče. Puntikáč. Sedni si na něj. Sedím. Bezva. Už jsem tady. Ty si vem Velsu. Já už jsem taky tady. A ty si vem Sněženku. Dobře. Tak, holky, super. Pojďte za mnou. To nám ani neřekneš, kam jedem? Ne? Na plíšku. No. Aha, to jsme se toho dozvěděli. Čekejte na mě, pojď. Pojď, krásko, nestíháme. A jako co si myslíte, že já? Přidej. Tak, hotovo. Já už jdu do auta, jinak mi zmrznou nohy. Holky, nakládat koně a vyjíždíme domů, už se stmívá. Holky, jo, vidím, že už jste vyložili koně, nadali jim hezky dečky, Otylka má tu růžovou, tady sluší. Ahoj, Evo. Ahoj, ty nespíš? Když jsme dojeli až ráno? No, spím. Trošku jsem usnula, ale asi ještě půjdu. Šla jsem se podívat, kde seš. Jo, já jdu také už spát. Se dívám, že jste jim nadali dečky. Jo. Tak pojď spát, necháme koně taky odpočinout. A vy hlídejte. Tak jo, jdem. Tak jdem spát. Ještě bych chtěla říct, že děkuji moc za odběratele a doufám, že to poroste, takže ahoj!